Dobrý den. Dnes vás vítám v ordinaci Praktika tradiční čínské medicíny ve starobylé Číně. Jsme v Muzeu tradiční čínské medicíny v Pekingu. Dnes si povíme o tom, jak vypadá taková běžná návštěva u terapeuta, lékaře tradiční čínské medicíny. Ještě bych se rád ale na začátku zastavil u jedné otázky, kterou často dostávám, vlastně u dvou otázek. Lidé se mě ptají, jestli má vůbec smysl používat čínskou medicínu pro Evropany, když čínská medicína vznikla tak daleko, jak v čase, tak ve vzdálenosti, v tak odlišném prostředí. Jestli ty principy, které fungovaly u lidí před 2000 lety, budou fungovat i u lidí, kteří žijí v moderní společnosti. Ve společnosti, která je tak odlišná od té staré čínské a která vytváří úplně jiné zátěže pro náš organismus. Kouzlo čínské medicíny je postaveno na obecně platných principech. Principech neustálého střídání a neustále výměny jinové a yangové energie, které jsou platné pro všechny lidi na celém světě. A je úplně jedno, jestli žijete na severním pólu nebo na rovníku. Jestli jste asketa, živící se v lese jenom kořínky, nebo vrcholový manažer nadnárodní společnosti. Tyto principy platí pro lidi, kteří tu žili před tisíci lety, stejně jako platí pro nás, kteří tady žijeme dnes, jsou obecně platné. A pomocí těchto obecných principů jsme schopni vysvětlit a popsat nerovnováhy, které vznikají v našem těle, a vymyslet nějakou terapii, která náš organismus dostane opět do rovnováhy. Tak ale pojďme k hlavnímu tématu našeho videa. Jak vypadá návštěva v ordinaci terapeuta čínské medicíny? Terapeut čínské medicíny musí nejprve provést úvodní diagnostiku pacienta, aby určil příčinu jeho zdravotních problémů. Ta se skládá ze 4 oblastí: pozorování, naslouchání, dotazování a pohmat. Pacienta terapeut pozoruje od vstupu do ordinace. Někdy se stačí podívat a už vidíte, s jakými nerovnováhami, jaké nerovnováhy můžete u pacienta očekávat. Třeba bledá žena bude mít s vysokou pravděpodobností nedostatečnost krve, kdežto od pohledu vzteklý a brunátný muž bude mít pravděpodobně horko v játrech, podle čínské medicíny. Zároveň terapeut naslouchá kvalitě a síle pacientova hlasu. Nejdůležitější a nejobsáhlejší diagnostickou metodou je dotazování. Terapeut nejprve s pacientem mluví o jeho problémech, o problémech, které ho trápí. Jak a kdy vznikly, jak se vyvíjely, co je zmírňuje nebo naopak, co je zesiluje. Pak terapeut provede takový křížový výslech podle systému 10 otázek. Ono je jich tedy mnohem více než jenom 10. Zeptá se na to, zda je pacient zimomřivý či horkokrevný, na to, zda se pacient nějak neobvykle potí, zda mívá pravidelně bolesti hlavy nebo bolesti někde po těle, bolesti pohybového aparátu, zda mívá trávicí problémy, problémy s močením, problémy se stolicí, zeptá se ho, jak spí, zeptá se na smyslové orgány. U žen se také vyptá na menstruační cyklus a na další gynekologické problémy, které mohou být. Pak se pozastaví u psychického rozpoložení pacienta a poslední otázkou je otázka na sex. Tato poslední otázka je zvláště pro muže velmi citlivá a proto z nich občas moc nedostanu. Po otázkách se terapeut podívá na jazyk.
Jazyk je velmi dobrá diagnostická pomůcka, protože zobrazuje kvalitu a různé nerovnováhy jednotlivých orgánů. Pozoruje se barva jazyka, jeho tvar, povlak na jazyku, různé útvary a podobně. Třeba žlutý povlak znamená, že je v organismu nějaké horko. Bílý tučný povlak vypovídá o nadměrné vlhkosti v organismu. A pokud vidíte po stranách svého jazyka takový lém, tak jste jistě vystaveni nadměrné stresové zátěži, která vytváří podle čínské medicíny blokádu jaterní čchy. Poslední z diagnostických metod je měření pulzu. Puls se měří u zápěstí na tepně, která vede souběžně s dráhou plic. Na každé ruce jsou tři pozice, které odpovídají jednotlivým orgánům. Na pravé ruce to jsou plíce, slezina a ledvinový yang. Na levé ruce to je srdce, játra a ledvinová yin. Navíc má každá pozice tři hloubkové úrovně. No a také existuje 27 druhů různých pulzů, jako je pomalý či rychlý, hluboký, povrchový, napjatý, nitkovitý a tak dále. Takže těch kombinací je opravdu hodně. A pokud chcete být dobrým pulzním diagnostikem, tak nejprve musíte odebrat puls tisíce lidem. Tak tolik k popisu 4 diagnostických metod. A teprve, když spojíte výsledky všech 4 metod, tak můžete určit nějaký závěr a najít příčinu zdravotních problémů pacienta. Velmi často různé problémy mají stejnou příčinu. Někdy však různé problémy mají více příčin. To pomůže právě rozklíčovat diagnostika. Čínská medicína nemá seznam nemocí, tak jak je máme my na západě. Používá seznam obrazů. Obrazy popisují nerovnováhy jednotlivých orgánů, anebo nerovnováhy mezi orgány. Mluví tedy o ohni v žaludku či o blokádě krve v dolním záhřiči. Západní lékař by mluvil třeba o gastritidě nebo o myomech v děloze. Cílem diagnostiky je dospět k nějakému obrazu nebo, a v praxi to bývá velmi časté, ke kombinaci více obrazů. A každý obraz má určitý způsob léčby. Nejčastěji se používá akupunktura, jehličky, nebo nějaká forma fytoterapie, což jsou bylinky nebo houby. Rád bych ještě jednou zdůraznil, že obraz se nerovná nemoc, tak jak ji chápeme my. Jedna nemoc, třeba migréna, může mít řadu různých příčin. To znamená, může být tvořena různými obrazy, což znamená, že se může léčit různými a často velmi odlišnými způsoby. Příčinou migrény může být třeba stoupající yang z jater, nebo nedostatečnost yin či krve jater, nebo zasažení vnějším větrem. Ale těch příčin může být mnohem více. A naopak, jeden obraz může být součástí více nemocí. Na každý obraz použijeme jinou akupunkturní sestavu nebo jiný bylinný recept nebo kombinaci hub. A jelikož je každý člověk jiný, tak se i akupunkturní sestavy nebo bylinné recepty různě modifikují podle stavu konkrétního pacienta. Občas si připadám jako detektiv, který musí odhalit pachatele podle různých indicií. Ono se to zdá velmi složité, ale není. Vždy jde jen o to dostat yin a yang zpět do rovnováhy. O ničem jiném čínská medicína není. Děkuji za pozornost, přeji vám pevné zdraví a těším se někdy na shledanou.